takhle jako tančit na tom slunci a vířit prach. Ale kdyby někdo chtěl překročit ty provazy, udělejte to. To je povoleno. My žijem proto, abychom překračovali provazy. Himmel, Herrgott. Jo, teď je to povoleno. Thank you.
Děkuji pěkně. Jak je válka pod stromem? Vy vypadáte jako z těch obrazů Alfonza Muchy. Sebrání slovanstva pod Lípou, nebo něco takového. Nic se tam neděje. Ale čeká se na nějaký prostě výsledky. Ne, ne, to se roztančí, ještě se na toho pokud by tam lítali aspoň ty pokrývky hlavy, tak to bude skvělý, nebo vyhazujte děti, nebo něco prostě, ať to vypadá, že se tam něco děje. Resonance clericetus.